Milí studenti, v tuto chvíli už přicházíme k samotné metodě ekvivalentních ztrát. Pokud jste pochopili předešlý výklad, tak metoda ekvivalentních ztrát bude opravdu velmi jednoduchá pro vás. Co musíme znát? Uvědomte si, že vlastně o oteplení toho stroje rozhodují ztráty. A my musíme v případě našeho zatížení, tedy cyklického, znát přesný průběh ztrát v závislosti na čase. No tak určitě namítnete, že ten průběh bude vypadat nějak obecně. Já jsem ho naznačil jako obdélníkový, ale asi se zeptáte, pokud ten náš výtah bude poháněný frekvenčním měničem, tak určitě ten frekvenční měnič bude mít nějakou náběhovou rampu, to znamená, ty ztráty porostou, pak budou postupně klesat, tady se ustálí na nějaké hodnotě a pak dojde k tomu brzdění a stání. Čili ten skutečný průběh ztrát je nějaká obecná funkce, ale abychom tedy mohli s rozumnou složitostí počítat, tak potřebujeme obdélníkovou náhradu. To znamená, děláme tady jakési zjednodušení a uvažujeme vlastně, jako by po celou dobu toho rozběhu ty ztráty byly konstantní a měly velikost delta P1. Po celou dobu ustáleného chodu mají ztráty delta P2, no a když stroj stojí, tak asi ztráty budou nulové, ale já tady obecně uvažuji delta P3. To znamená, v našem prvním kroku uděláme obdélníkovou náhradu toho skutečného zeleného průběhu, čili toto je delta P v závislosti na čase skutečné a to červené představuje obdélníkovou náhradu, která bude velmi jednoduchá právě pro výpočet. Čili jde o obdélníkovou náhradu toho skutečného průběhu ztrát na čase. Takže znovu opakuji, po celou dobu rozjezdu máme ztráty delta P1 a rozjezd trvá dobu T1. Pak máme ztráty delta P2 po dobu T2 a tak dál a tak dál. Obecně těch částí cyklu tady může být N. No a připomeňme si, co je pro nás rozhodující. Rozhodující je střední hodnota těch ztrát. Čili delta P s indexem AV. Vy už jste, milí studenti, měli střední hodnotu velmi hezky vysvětlenou v předmětu elektronika. Koukněte prosím ještě na ní a uvědomte si, že střední hodnota představuje vlastně obecně plochu pod funkcí dělenou periodou. Tak, čili šlo by o jakýsi integrál delta P z dt, no ale díky té naší obdélníkové náhradě, kterou jsme provedli, nepotřebujeme počítat takhle složitým integrálem, ale vlastně ten výpočet té plochy pod funkcí přejde na výpočet plochy obdélníku. To znamená, pokud budu počítat střední hodnotu z tohoto obdélníkového průběhu, tak není nic jednoduššího, než vlastně spočíst plochu každého obdélníka zvlášť a ty následně sečíst. Takže tento nepěkný integrál v čitateli nahrazuji vlastně velmi jednoduchými součty delta P1 T1 plus delta P2 T2 plus a tak dále až delta PN TN a dělím celou periodou toho pracovního cyklu. Tady si uvědomme, že tu periodu vlastně získáme jako součet těch dob T1, T2, T3, případně až Tn. Tak, mně se z praktických důvodů toto vyjádření bude hodit více, za chvíli uvidíme proč. V tuto chvíli už byste tedy měli vidět, že tento výraz představuje střední hodnotu ztrát ve stroji a pohonech tomu také říkáme ztráty ekvivalentní. Proč ekvivalentní? Protože mají stejný oteplovací účinek vlastně jako ty naše ztráty časově proměnné. Takže ještě jednou si ten význam připomeňme.
jednou ten stroj budu zatěžovat těmito časově proměnými ztrátami, po druhé z tohoto časově proměněného průběhu určím jeho střední hodnotu, kterou nazvu ztráty ekvivalentní, a jestliže budu mít dva stejné stroje, tak vlastně ty červené i modré ztráty vyvolají v těch strojích stejná oteplení. Čili tyto ztráty pustím do stroje 1, ty modré ztráty pustím do stroje 2. Tady bych ještě podotkl, že máme delta P v závislosti na čase. Zde máme vlastně také delta P v závislosti na čase. A oba stroje budou mít stejná oteplení. Takže zde bude oteplení nějaké delta theta a zde bude oteplení naprosto stejné. Ano, čili ekvivalentní ztráty mají stejný oteplovací účinek jako ty ztráty časově proměnné. Tak, ale vzpomeňme si na naši poslední poznámku. Kdy toto platí? Platí to v případě, že oba tyto stroje mají také jmenovitý průtok kladiva. Čili oba tyto stroje musí dostávat jmenovitý množství vzduchu. Pokud by jeden z těch strojů dostával vzduchu méně, no tak se bude ohřívat i při daných ztrátách víc. Čili jmenovitý průtok kladiva je vždycky zajištěn cizím chlazením. Takže toto platí pro cizí chlazení. Jak to ale udělat v případě, že ten náš stroj, který pracuje v tom cyklickém zatížení, v nějaké části cyklu dostává chladiva méně? Například v okamžiku stání se chladí velmi špatně, protože ventilátor, který je spojený s jeho hřídelem, tak stojí. Tak, milí studenti, tady to uděláme bez důkazu, tady uděláme pouze korekci. A řekneme, že v případě vlastního chlazení se vzorec nechá víceméně tak, jak je, takže čitatel zůstává stejný, delta P1 T1 plus delta P2 T2 plus a tak dále až delta PN TN. A jmenovatel necháme také v této podobě, ale pozor, doby, které přísluší stání, tak ve jmenovateli zkrátíme 0,5. Takže pokud by například T3 byla doba stání, tak se tady vynásobí 0,5. Takže stání krát 0,5. Rozběh, doběh nebo chod se sníženými otáčkami se násobí 0,7. Takže pokud například T1 byla doba rozběhu, tak ji tady vynásobíme 0,7. Tak, asi bych tu 0,7 měl napsat takhle k té šipce. Takže tady násobíme 0,7. Všimněte si, že tím pádem nám ten jmenovatel vyjde menší, zkrátí se vlastně ten jmenovatel, no a když zmenšíte jmenovatel, tak celý ten zlomek je větší. To znamená, v tuto chvíli vlastně ty ekvivalentní ztráty se počítají tímto způsobem, s těmito korekcemi, ve jmenovateli se zkracují doby stání, doby rozběhu a doběhu podle těchto pravidel. No a máme opět vypočtené ekvivalentní ztráty. No a samozřejmě musí platit, že ekvivalentní ztráty ve všech případech musí být menší, v krajním případě rovny, ale víme, že necháváme rezervu, než ztráty jmenovité. Takže prosím pěkně, není to nic těžkého, musíme si tedy uvědomit, za prvé, jaké je chlazení stroje? Buď vlastní nebo cizí. Poté počítáme, čili určíme ztráty ekvivalentní.
V případě tedy cizího chlazení to je přímo střední hodnota ztrát. V případě vlastního chlazení zkracujeme tyto doby ve jmenovateli. No a ve třetím kroku zjistíme, zda ekvivalentní ztráty jsou menší než ztráty jmenovité. Ta rovnost se mi sem ani nechce psát, protože víme, že necháváme určitou rezervu, ale z hlediska matematiky sem tedy můžeme přidat. Pokud ano, tak stroj vyhoví. Pokud ne, pokud tato nerovnost není splněná, tak stroj samozřejmě nevyhoví a v našem pohonu by tedy schořel. Takže, milí studenti, zde máte postup pro kontrolu toho zvoleného stroje. Rád bych řekl, že tato metoda je nejpřesnější ze všech metod dimenzování. To je její obrovská výhoda, takže jde o nejpřesnější metodu. Neříkám úplně přesnou. Tady je důležité si uvědomit, že musí být perioda toho cyklu mnohem, mnohem menší než oteplovací časová konstanta. Uplatňuje se zde ještě celá řada vlivů a podobně, které nebudeme rozebírat, ale tato metoda má také jednu nevýhodu a tou je vlastně obtížné zjištění. Obtížné zjištění průběhu ztrát na čase. Uvědomte si, že my ten motor teprve navrhujeme, my ho nemáme, nemůžeme ho přivést tedy do laboratoře a tam ho přezkoušet. My vlastně musíme vycházet z nějakých katalogových údajů a my sice můžeme znát v našem pohonu průběh třeba zatěžovacího momentu nebo i výkonu na čase, ale uvědomte si, že tato metoda skutečně vyžaduje znalost ztrát. Zde musíme tedy vycházet ze ztrát, které se zjišťují obtížně. Tak, toto by bylo asi shrnutí metody ekvivalentních ztrát. Následovat bude další metoda, a to metoda ekvivalentního momentu. Pokud jste pochopili tyto úvahy, můžu být spokojený. Děkuji vám za pozornost.